Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u Tarotskopu na rok 2019. Dříve než se pustím do výkladu z karet, rád bych vás pozval také na poradnu nebo na pohotovost, kterou mám v průběhu týdne. Pokud potřebujete poradit ve vašich otázkách, ve vašich záležitostech, pokud vás něco trápí, tak nezapomeňte, že jsem tu pro vás každý týden online, nebo pokud byste chtěli videovýklad, lze ho objednat v mém e-shopu. Všechny odkazy jsou v popisku videa. No a já si tady už budu míchat anděle hvězdného Avalonu a vytáhnu jednoho, který bude společný pro nás všechny. Pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Tak který to bude? Co budeme všichni tak nějak řešit společně? Beviel. Takže Beviel, nebo respektive tady Beviel, já se trošičku posunu, abyste ho dobře viděli, hovoří o určité složité situaci, takže nemůžeme předpokládat, že v roce 2019 se všechny situace budou vyjasňovat hned, ale všechny ty složité situace v nás budou probouzet něco tvůrčího, abychom se vlastně postavili ke všem těm věcem tvůrčím způsobem. Takže ty složité situace to nejsou proto, aby nás nějakým způsobem trestali, ale proto, abychom v nich poznávali nějaký svůj vnitřní potenciál. Skutečná změna nastává uvnitř tebe, říká, že pokud budete chtít svoji situaci změnit, budete muset vždy začít od sebe. A ta informace, že lidé kolem vás to cítí, je informace, že teprve až když to lidé ucítí, že ta změna nastala uvnitř vás, tak vás nějakým způsobem budou následovat. Tedy nebudete moc chtít po lidech, aby vás následovali dřív, než tu změnu uvnitř sebe nastolíte. Zřejmě v těch tarotskopech se nám ukáže, o jakou vnitřní změnu v případě jednotlivých znamení půjde. Složitá cesta životem je tvým největším darem. Takže i na konci příštího roku bude potřeba poděkovat za tu složitou situaci, za složitost těch věcí, ne se tam na tu složitost hněvat. Spojení s anděly, to nám říká, abychom na něj nezapomínali, aby jsme nezapomínali na to, že za námi je náš anděl strážný, že se na něj můžeme obrátit pro radu. Moudrost poznání, to je to, co vlastně získáme. Čas, úkoly, bude potřeba čas a bude potřeba přijímat také ty úkoly, které nám ten život staví do cesty. Požehnání, budu si brát z těch úkolů pro sebe to nejlepší. A jako poslední informace, jdeš za svými sny, že ano. Že i to, když ta situace je složitá a když se nám nedaří, tak to neznamená, že bychom na své sny měli zapomínat. U toho Beviela mi chodí říct, že pokud žijeme nějakou malou skutečnost, malý život, jsme determinováni místem třeba, kde žijeme, nebo svoji vlastní finanční situací, ve které jsme, tak může být hodně obtížné si udržovat tu energii snů, protože nám v ní není dobře. My, když začneme snít, tak energeticky začneme expandovat. Když budeme chtít vytvořit matrici, proto aby se nějaká přání uskutečnila, budeme se muset naplnit radostí, obrazotvorností, krásnou energií, na kterou ten vesmír zareaguje. A pak se toho budu muset vzdát. Takže se vlastně smrštím do své vlastní situace. A bude mi připadat, že to je vlastně celé k ničemu. A budu se tam tak nějak zoufat. A mě chodí pod tím Bevielem, abyste tam nebyli trudnomyslní a malomyslní, abyste byli
ochotni být vděční za všechno, čeho se vám dostává, i třeba za ty nepříznivé podmínky, protože v nepříznivých podmínkách také rosteme. A mě to tady vede k myšlence, že vlastně i tento YouTube kanál začal vznikat v době, kdy jsem byl právě v tomto postavení, kdy jsem tímto procházel, takže vám nedávám žádnou radu, kterou bych neuplatnil někdy pro sebe. Takže si dobře zapamatujte poselství Beviela, mějte ho na zřeteli v průběhu roku 2019. No a teď už se pojďme podívat, o čem to tedy pro nás bude. Užijte si to. Milí kozorozi, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. Já si tady zamíchám kartičky a mrkneme se na to, co vám karty chtějí sdělit k roku 2019. Mám tady připravené všechny své karty, které jsou dostány na The Game Crafter, takže pokud někdo z vás uvažuje o kartičkách pro sebe, můžete si je pořídit. Tak. Jako spodní kartu tu máme desítku mincí a cítím v tom hodně odvahu pro obchodní život, pro pracovní život, odvahu odlepit se od místa svého zázemí a podniknout nějakou cestu, abych vlastně rozpohyboval energie ve svém podnikatelském životě, ochotu odpojit se dočasně třeba od partnera, od partnerky. A řekněme, že váš výchozí bod není úplně optimistický. Máme tady devítku mečů, což představuje jakousi neschopnost zorganizovat si svůj pracovní a volný čas, že tam je pocit, že jsem vlastně vším zahlcený a všechno to nade mnou visí jako takový temný mrak. Mám pocit, že nic nestihnu, že si nestočím pomalu ani odskočit na záchod, že mi co každou chvíli budí, zvoní budík, abych vstal do toho nového dne. Takže můžeme čekat, že ten váš rok 2019 bude v celku uspěchaný a vy ho budete za pochodu a tak jako urovnávat, organizovat, dávat to do pořádku. A to proto, abyste se vymanili z takové, řekněme, nevýhodné situace. Ukazuje se tady, ten sloupeček není moc optimistický pro ty finance, je vidět, že jich není moc, že teprve jako zaděláváte těsto na to, abyste teprve v budoucnu upekli buchty a ještě budete muset trošičku žonglovat s možnostmi, co do toho těsta dáte, protože tuhle vám bude chybět vajíčko, tadyhle vám bude chybět mouka a vy vlastně budete tak nějak pořád natrní, co z toho všeho nakonec vznikne. Hodně silný pocit, který tady převládá pro ten rok 2019, je pocit takové samoty ve smyslu, já jsem na všechno sám, jak to mám všechno zvládnout, jak to mám všechno stihnout. Takže tam je taková touha najít někoho k sobě, kdo mi pomůže, ale otázka je, bude tam někdo takový? Vy se tady vlastně dlouhou dobu ženete za nějakým výsledkem. Konec konců jdete i po hraně svých možností. Je to tady dané rytířem mečů, který má sice hodně energie, ale zároveň dokáže uhnat sám sebe k smrti nebo svého koně. Já říkám často toho koně, protože ho žene přes poušť vyprahlou a jsou tam stromy uschlý a on pořád chce dosáhnout toho výsledku. A chodíme, že vlastně ta devítka mečů v vašem případě naznačuje jednu věc a to, abyste skutečně si plánovali i zastávky. To, co vás může trošičku zastavit, je
nějaká nabídka, která vám vstoupí do cesty, kterou vy začnete zvažovat. A nebylo by lepší, kdybych teda přestal se snažit a honit se za nějakými chimérami, neměl bych místo toho zvážit tuhle nabídku. Takže je tady takové rozhodování, jestli setrvat v tom, co dělám, anebo jestli nezvolit něco jiného pro svůj život. Je tady zajímavé spojení velekněžky a trojky mincí. Může tady být zejména u starších ročníků. Vnímám to třeba, nevím, abych 1968 a níž, že tady může přijít do cesty nějaký zajímavý partner nebo partnerka. Může tady být návrh vlastně ke svatbě. Máme tady zamilovaný trojku mincí a tu velekněžku. Zejména pro muže mi chodí, že může vstoupit partnerka do té životní cesty a může tam dojít k potvrzení toho vztahu svatbou. Ale zároveň mi chodí, že i pro některé z vás může být vlastně vztah jako takový variantou pro to, co vy tady, o co se tady snažíte. Že v nějakém vztahu můžete de facto i sklidnit. Že vám může, že můžete přestat chtít něčeho dosáhnout, že vám dá pocit klidu taková jakoby vnitřní moudrost, sklidnění, zpomalení. Vlastně tam zmizí ten pocit, že jsem na to sám. Možná, že právě ta velekněžka bude nějaká osoba ve vašem životě, která tam zaskočí, uvaří, uklidí, pomůže a vy budete moct něco tak nějak porovnat v tom svém životě. Pak tady je takový pro mě zajímavý trojuhelník, nebo trojuhelník, takový lichoběžník, velekněžka, rytíř mečů, páže mincí, vidím tady babičku s vnoučaty, přičemž jedno vnouče už mi přijde, že je dospělé a druhé je ještě jako teenager, chodí mi, že ta babička jako kdyby měla za ně nějakou odpovědnost a byla na ně sama. Samozřejmě to neplatí pro vás všechny, ale když se na to podívám ještě z jiného úhlu pohledu, mohli byste zvážit to, jestli by v některých věcech vám nemohla pomoct babička, maminka. Jo, pohlídat děti, nebo jestli by se s ní nešlo nějak domluvit, aby vám pomohla a tím dala víc prostoru pro to, abyste začali řešit nějaké své problémy a starosti. Co tady vytáhnu? Kartu jak nahoře, tak dole. Máme tady kartu duchovních map. Vzývání sil, to je to, jako, co tady cítím, jo? Že máte pocit, že už těch sil vám moc vlastně nezbývá. Spojení s nebesy je princip dole, co znamená, vy potřebujete mnohem víc žádat nahoru o to, co chcete a o co potřebujete. Léčení středu, jestli se něco potřebuje zaléčit, tak je to vaše psychika, vaše duše, která je úplně pošramocená v útlaku. A pak vlastně duchovní mapy jako výsledek. Mně to hodně připomíná tu velekněžku, co stojí v té knize, jo? Že vlastně je to jako kdyby šla nějakou mapou. A vám se možná v průběhu roku 2019 ta kniha otevře a vy uzříte počátek, prostředek a konec své cesty. Když si vezmu špalíčky, co je pro vás pomocí. Životní poslání. Takže ono se nám to tady trošičku skládá. Duchovní mapa vám může poukázat na to, jak dlouho půjdete za svým cílem, za naplněním nějakého životního poslání. Může to být finančně náročnější, že asi dlouho můžete potácet na takovém dnu. A ta smlouva, která tady je, může být konec konců i pracovní, která vám vytrhne trn z paty, ale přesto neztratíte ze zřeteli to, co chcete ve skutečnosti dělat.
A když se podívám na tři praktické kroky, co je pro vás důležitý v tom roce uskutečnit, nebo na co myslet. Sny ti berou sílu, takže je vidět, že těch snů tady už je v podstatě moc. A když se vrátím k úvodu vlastně tohoto videa, kde jsem vám povídal o Bevielovi, tak tam je to přesně vlastně vystiženo. A k čemu je zjevení, když člověk nežije, co už ví? Možná, že vy vnitřně víte všechno, jo, co máte dělat, ale vy to prakticky vlastně zapomínáte a uskutečňovat žít. Takže potom ta devítka mečů je odrazem toho, že jste nedali do praxe něco, co už dávno víte. A uvědom si, co vidíš. To je vlastně to samé, jakože ve smyslu, co už víte, co vlastně vidíte. Podle mě je to ta velekněžka, která stojí v té knize. To jsou ty duchovní mapy. A ono se vám to krásně v tom roce 2019 otevře, i když to spíš vnímám v té druhé polovině toho roku. Jo, takže v první část roku budete za mlhou a druhá se vám začne už tak nějak rozjasňovat. Tak jo, tak takhle vyjevily karty pro vás. No a já se budu těšit někdy příště. Ahoj. We'll be right back.